Takže čau, já vás vítám u prvního dílu z mého Survival Craft Pocket edice Let's Play. Tohle je první díl a v podstatě jediné, co bych chtěl říct teďka v tom prvním díle, tak to je to, že já jsem krťas a samozřejmě jsem chtěl říct, že Survival Craft je opravdu výborná hra na Pocket verzi, opravdu na rozdíl od Minecraft Pocket verze, kde určitě víte, že prostě když se kraftí, takže se tam jenom stačí si na ty věci a to a můžete si to vykraftit. Tady ne, tady máte prostě crafting stůl. Jak víte, tak v Minecraftu, když potřebujete něco najít, tak musíte prostě vybírat nějaký branch mining a takhle. Tady prostě ne, tady máte kejvky a všechno možné. Jediná nevýhoda, co tu je, tak to je, že tu prostě nemáte ty tu máte, ale to že v podstatě, co tu chybí, tak to je v podstatě, co by to mohlo. Tak to jsou třeba creeper a takhle ty věci, ale jinak samozřejmě je tu redstone, je tu prostě caveky, nebo je to tu fakt všechno. Proto jsem chtěl z toho udělat jakoby český let's play, protože jsem koukal, že moc českých let's playerů na tuhle hru není, i když to je strašná škoda. Tady to je pomalu jak na počítači normální Minecraft. Takže omlouvám se za kvalitu videa, je to první díl, přijde mi nová kamera za týden, takže to bude 100krát lepší, ale myslím si, že to nevadí a že můžeme jít rovnou do hry. Takže tady jsme v hlavní nabídce, takže jdeme do single playeru. Dáme si nový svět, samozřejmě já hraju survival, a teda já nechci sama, já si to potom přemodifikuju. Dáme si teďka ze začátku, teď si nepamatuju, která to je, Harmless, Harmless, to znamená, že máte jakoby přátelský ten svět, ale nemáte jakoby samozřejmě, kreativ. Takže hra samozřejmě má úplně jinou grafiku než Minecraft, i když český stůl a takhle tyhle ty všechny věci jsou docela jako stejný s Minecraftem, vlastně jsou stejný s Minecraftem. Jiná grafika vypadá jak texture pack, teďka nepamatuju si, jak se to jmenuje. Máme nějaký hodně buglý svět. To je jedno, takže teďka hrajeme, už jsme přímo v nabídce, takže ovládání, krása, hezký ovládání, takže tady když se koukneme nahoru, tak tady máme takový oko, v kterým si můžeme měnit pohled. Třeba na takhle, jakoby abychom viděli, že jdeme. Hra je těžká, opravdu těžká a to v tom, že v podstatě, když takhle začnete od začátku, takže musíte začít hnedka sbírat všechno, co nejvíc věcí jde a samozřejmě pak s časem to zlepší a teďka máte jakoby takový, což mám velice rád, že takhle můžete na sebe koukat a přibližovat se, různě se povotáčet, prostě a tak, ale nic, jdeme na to. Takže začneme hrát, jak můžete vidět, po straně napravo máme 4 životky a tady už rovnou crafting, prostě crafting, to je fakt super oproti normálnímu Minecraftu na Pocket verzi. A tady máme, že chceme spát a takhle, inventář a samozřejmě jakoby statistiky o tom, co potřebujeme nebo nepotřebujeme. Takže já teďka já jsem zvyklý hrát s touchpadem, takže takhle ten křížek. Hele, tam už vidím první kejvku tak, že by to chtělo se vrátit někam k těm stromům, abychom se aspoň v tom prvním díle ukázali kejvku. Jak se tady spí, nestaví se to postel, jako v normálním Minecraftu nestaví se to postel, což je asi jasný. Tak tam máme aspoň jeden strom, ale stačí normálně jenom, když takhle dáte toho panáčka, ale samozřejmě nesmíte spát někde blízko, jakoby takhle ledu a toho. A samozřejmě musíte spát buď to na dřevě, anebo na hlíně, na dirtu. Takže jdeme kutat. Opravdu mi to vyhovuje, nepotřebujete ty prsty moc na tu obrazovku, takže i když takhle točím jakoby s kamerou, ne přímo v tom zařízení mým, tak prostě, že to funguje perfektně. No teď jsem to trošku nezvládl, ale to je jedno, jakož teďka neodkutám ten strom celý, ale to je jedno. Takže opravdu, co chci říct, ta hra je opravdu superová. Jestli se mi to povede, tak bych chtěl opravdu s tou udělat co nejhezčí let's play, protože ta hra je super a myslím si, že za to, že není v podstatě skoro žádný český let's player, opravdu ta hra stojí za to, aby se takhle vyzkoušela, abyste si ji určitě zahráli. Samozřejmě je na Google Play pro Android verzi. Já teda používám Android, jak můžete vidět tablet, a to je jedno teďka, to nebudu řešit. Jak se kraftí přetahováním, to je docela zvláštní na téhle hře, že se prostě musí přetahovat a to mě trošku štve, takže si uděláme normálně prkna, z prken si uděláme 4 a teďka, takhle jo, dobrý. Crafting samozřejmě
A teďka nic jiného 26 dřev nám zatím bude stačit. Takže jdeme se podívat do té kývky, teď si nepamatuju, jak je stěn tam, že jo. Ne, teďka se nám musí vygenerovat, počkat, kde to jsem? Kde to jsem? Takhle, ne? Tady. Kde byla ta skála? Ono mu to trvá, než se... Tady, tudy jsme přece nešli. Tamhle je moře, tady ten strom byl jediný, tamhle už jsou další stromy. Tak to se teda omlouvám. Já jsem se nějak ztratil. Ne, teď my jsme nešli kolem těch stromů. Tady ten strom tu byl jediný. Víte, co to je jedno? Až najdeme prostě nějakou horu, tak tam bude kývka a to všechno. Takže samozřejmě maso a to tady doma získáte. Jenomže jsou tu stáda, u kterých jsou bejci a ty bejci si samozřejmě ty svý krávy hlídají. Já se teda teďka omlouvám, já bych fakt chtěl najít. Tyjo, to jsem z toho byla. Tady. Tady. To je ono to trošku trvá, než se to vygeneruje. Ne, to není. Je to ono. Bezvad. Takže, co my si uděláme jako první, tady když už tu jsem, takže dáme si crafting. Označím, já se omlouvám, takhle musím překlikat těma prstama, takže se to bude dost hejbat. Takže teďka takhle. V podstatě jako rozdvojíme, vezmeme. Tak, nechceme lopatičku, my chceme krumpáček. Samozřejmě jediná změna, která to je, takže tu nemáte normálně swordy, ale máte tu jakési takový to mačety, aby to nebylo přímo podle pravýho Minecraftu, takže to trošku pozměnili. Je to pár věcí pozměněných, ale jinak ta hra je opravdu strašně propracovaná, že tu máte milion věcí, můžete pracovat s redstonem, jakoby redstone samozřejmě není přímo úplně, že byste jako v normálním Minecraftu nepovede se mi to tak, znova ještě. Takhle a nahoru, tak super. Tady jsou dvě nad sebou, to vypadá dobře, takže my si teďka to není kývka, to je jenom průchod, no tak to mě teda mrzí. Ale ten se bude určitě hodit, tady je jenom průchod, tak zkusíme tu horní, tady žádný spoj není, tak asi ta horní, to bude taky jenom průchod, tak počkejte, podíváme se tam, tak, Tady to rozbijeme, ať si můžeme podívat nahoru a špatně takhle chci. Takže ještě takhle rozbijeme. Vezmeme ten dirt, hops, tak, bezva, tak jsme tu, tak co tady? Aha, takže kejvka obrovská, ne, omlouvám se teda, tak to samozřejmě, ne, že tady tu beru za kejvku, ty kejvky jsou tu obrovský, tak kde máme, sluníčko nemáme, jelikož, no tohle, kdybych skočila, jak se zabiju. To je taky docela velká nevýhoda, že v survival craftu opravdu stačí málo a okamžitě se zraníte, nebo prostě, že já zmizej srdíčka, takže to je trošku nevýhoda. Ještě já se strašně omlouvám za tu kvalitu toho videa, je to ohromně, strašně nechutně hrozný, ale je to první díl a slibuju, že příští díl už bude pěkný, ten druhý díl, hele, co tam, hele, proč já jsem si tam nedošel pro ten koul? No to je jedno, ale teďka, bacha prase, já tě nechci zabíjet. Ne, tak tady taky nic. Kamikaze! Ne, samozřejmě, chtěl by to najít nějakou kejvku, protože v té se nejlíp bydlí ten první, tak pojď, fight. Chcípni, mám jenom dřevěný, chcípni. Ne, medvídku, já potřebuju kůži, tak, školka. Samozřejmě, tak se koukneme, potřebujeme jídlo, chtělo by to najít nějaký čanky, nebo krávu a maso, ale to je jedno, hele, koukněte, párkrát jsem bouchnul do medvěda, už mám dřevěný, super, sice jenom jeden, ale to je jedno, jedna dýně a to nevadí. Trambest, hele, nebo ryba, umři. Chci rybu, tak. Tak, máme rybu. Tak, to máme rybu. A teďka chceme dýni.
Tak kolik máme? 9:47 plus 1 nebo 2 minuty povídání toho mýho na začátku. Takže nic, ještě hrajeme dál. Ještě budeme hrát dál. Takže teďka se najme. Napapáme, takže jenom přesuneme tu rybu, to je taky trošku jiný než v Minecraftu. Přesuneme, koukneme se. Ano, jsme na jeden jídlo zdůrazně jako je ta oranžová ta. Takže víte co? Nakutáme si ještě dřevo, jelikož nechci si ničit krumpáček, takže jelikož někdy budu muset, no a super, takže to je špatný. Víte co? Na to není čas, musíme se vyspat, takže musíme. Já teda, když takhle potřebuji strašně narychlo, tak v tom Minecraft, teda v tom Survivalcraftu stačí jenom takhle prostě, když se zakopete do země. No to jsem nechtěl, prčic. Nevýhoda je, že to jsou tu velkodlaci, takže proto se schovávám, jinak bych si schovat nemusel. Ale něčím to museli zkrášlit, takže takhle. Tady tím tlačítkem se skrčíme a teďka to jenom v podstatě zaházíme tím dirdem. Tak a dáme jenom panáčka a a tím se vyspíme. Tak teďka nám tam bude běhat nápis což určitě vidíte. Tak. Pak si vyskáčeme opět nahoru a budeme druhý den. Já bych to viděl, že tady ten první bude takový kratší díl, protože jak vidíte, ta kamera je hrozná, tak to dáme na takových nějakých těch 20 minut třeba. Co to je za strašný lák? Co to bylo za lák? Cože, já nemůžu skákat? Jo, aha, já jsem přikrčený. Jo, aha, dobrý. Dobrý, takže nic. Takže jo, máme krásný den. Už nám neprší, to samozřejmě taky jste mohli vidět. Trošku zvýším zvuky. Tak, bezva. Tumparida. Zase jsem to podělal, ale tak nic, tak si to odklidím a dáme si tam dirt. Já se omlouvám. Teď mě tak napadlo, proč jsem si neudělal kamenný nástroj, když jsem byl v těch kývkách nic. Dnešní den, jakoby tady ten druhý den, mám v plánu teda, že bychom mohli někam najít konečně nějakou kývku a tam prostě u ní něco začít stavět, ale to je teda strašný, tak to je, že zatím se mi nepovedlo jakoby projít celou mapu toho Survivalcraftu, takže on má prostě nekonečné mapy, nekonečnou mapu, dal bys to tak říct, jako Minecraft, takže prostě když odejdete do svého baráku a nemáte kompas, který se samozřejmě musí dělat z emeraldů, z kterých dostanete nějaký ty, už teď si nepamatuju, nějaký ty briky, abyste z toho měli a prostě samozřejmě ty briky a ještě k tomu potřebujete, teď se omlouvám, teď si nemůžu vzpomenout, potřebujete diamant, tak prostě bez kompasu se tady v té hře prostě nevrátíte zpátky k tomu svýmu domu. Hrál jsem před chviličkou jiný survival, než jsem začal natáčet, strašně jsem se ztratila, proto jsem ho vymazal a začal jsem točit tady ten novej na kameru. Takže ten kompas je strašně důležitá věc v této hře a doporučuji prostě nikam neodpouštět ten barák, dokud prostě nebudete mít kompas, pak už si to třeba opuste, protože kde si super, to by mohlo být nadějný. Kde si vykraftíte kompas, samozřejmě ten nejlepší vykraftit doma, takže samozřejmě vám to bude ukazovat domů, abyste šli, tak samozřejmě. No tak co, pojďte, želízko. Ne, vykraftíme si ty torčky. Co tam je taky nějaký vchůdík. Kurňa, tak, nevím už ani chodit. Takže vezmeme si krumpáček. Pár koulů. Uděláme si nějaký torčky a samozřejmě. Tak a ještě a teďka si uděláme. Jelikož v jeskyních bývají medvědi, takže to je, já mám naštěstí přátelský ten a pak když si kliknete na svět, dáte modif, tak si můžete dát třeba cruel, což je jakoby znamená nejvíce prostě zabijácký, že po vás jde úplně všechno. Jakoby ze zvířat. Jinak tady ten prostě jsou tu velbloudi, nosorožci, já nevím, lvy, krávy, jak jste viděli, všechno. Je to strašně rozsáhlá hra. Mám jí rád tu hru a samozřejmě dáme sem to. A jdeme craftit, takže teďka vykrastíme si styky, takhle 12, tak to může stačit teďka takhle.
8, takhle. A kurně, to jsem nechtěl. Tak, máme normálně krumpáček, aspoň 2. Aspoň 2 krumpáčky. Takže, a teďka samozřejmě tu mačetku, tak a teďka co nejvíc, 16, to je dobrý. To je dobrý, koul si schováme. K sobě si dáme místo dirtu tohle a krumpáček a tohle. Takže tu máme všechno, teďka zase jsem začal na to jedno. Vezmeme si krafťák k sobě, omlouvám se za ty ruce před tou kamerou. Nějak to musím vymyslet do příštího dílu, tak se nejprve podívám sem. No to ne. To je nějaká hodně rozsáhlá kejvka. To je hodně rozsáhlý teda. Super. Tak já si tady na to posvítím. Beza. Takže. Železo a všeho, prostě když tady něco najdete, tak je tu toho hodně. Teďka zrovna asi teda toho moc hodně nebude, ale když tu něco najdete, tak je tu fakt toho hodně. Je tady prostě člověk jo, jinak taky tu nejsou 64, ale 40, takže to je trošku rozdíl a menší invertář, což je teda proti Minecraftu trošku horší, ale jak vidíte, no jo, tak jo, je to toho hodně, jak vidíte, a to ještě není nejvíc. To prostě jednou se mi povedlo, že jsem našel prostě vedle sebe takhle jen tak prostě 40 toho železa, těch kostek, no tam je další prostě. Takže jak můžete vidět, to je opravdu tady železo. Tak samozřejmě to už, jo, dobrý. Ještě tady jedno, pod ním bude ještě jedno, co vsadím. Ne, tak ne, a za ním. Tak vidíte, prostě tady toho železa je, no a za ním ještě další prostě, jo. Tyjo, tady prostě je tu železa strašně moc. Tady si člověk udělá prostě kamenné věci a najednou prostě přemýšlí, aby si hnedka udělal železný, jo, jako je to složitý, no, takže, ale diamanty jsou docela těžký k nalezení. To zase nechci moc přechvalovat. Tak média tady asi nebude. No, hele. Samozřejmě, jak vidíte, další železo. Opravdu je to strašně rozsáhlá, tyjo, tamhle je další. Nějaká cesta, nebo tam už to doufám končí, protože už se mi nechce jít, mám tu ještě 4 cesty. Tak šup. No, jak vidíte, prostě strašně moc toho železa je tady prostě. To je fakt super, ta hra je, já ji mám rád strašně. Hraju ji furt a proto jsem se rozhodl, že z ní dělám let's play. Strašně, ne. Prostě další železo, to není možný. Strašně mě mrzí ta kamera, další díl už bude jiný. Jo, kdyby se mi povedli najít i Dyha, tak tohle by byl fakt nejlepší prostě díl svět. Já nevím, jak bych to pojmenoval. No super, takže tady máme emeraldy, tak to už, nebo jak s tomu emeraldy, říkám to dobře. Ty vogy, to je strašně velký. No super, tady další. No hele, redstone, zlato, super. Tak to vypadá, že se ubydlíme někde tady, takže další redstone. To je obrovská kývka, to je Ne. Jsou emeraldy, řekl jsem si, že už jsou to, že už je to fakt dia a to už bych se asi zbláznil. Dobrý, emeraldy, trošku jsem si myslel, naivně. Emerald. Tyjo, furt jdeme hloubo. A to jsem si nevšiml, že vy vlastně nic nevidíte. Jej. Vy nic nevidíte, to se omlouvám. Já jak tady jsem z toho nadšen, jak prostě je strašně surovin, tak jsem za to rád, takže tady si to musíme prokopat. Tak jak můžete vidět, prostě tak jsme na konci tady té kejvky, takže zlato, prostě redstone, zlato,
Pojď na to, další emeraldy, redstone, tady nějaká voda, zase emeraldy, takže o to mám postaráno, šup takhle nahoru, koně musím takhle přes chůdek. Já musím s váma to tady pěkně otočkat, aby to bylo vidět. Protože já tady vidím, ale na kameře teda není vidět vůbec nic, takže za to se omlouvám, to je takové i face z mé strany. Nemám torčky, musím si jít udělat torčky. Jsem vůbec nečekal, tyhle, takovýho zlata, redstone a já nevím čeho všeho. Já jsem vůbec nečekal, že to bude tak velký, tak proto jsem z těch torček udělal malinko. Tak kde to jsme? Jo, to jsme už tady. Takže já musím jít nahoru pro ten koul. Tudy, no cože? Tak ona je to ještě nějaká další cesta. Takže tak minimálně stack spare. Pojď sem. Takže tady teda nevím, to budu muset nějak asi zesvětlat to video, nebo já opravdu netuším. Protože tady teďka asi nic nevidíte, teďka jenom když jdu kolem té torčky, tak něco vidíte asi, že jo? A to jenom tak jako marně ještě k tomu. No nic, takže my teďka musíme, já se tak strašně omlouvám. No, bezva, já vůbec nevím, odkud jsem přišel, odsaď, jo, odsaď. Jo, bezva. Tak tady jako, čím víc. No jo, už nám vejou venku. Jo, aha, tak to znamená, že já se musím vyspat. Takže vyjde to takhle jenom. Vyjde. Super, takže se vyspíme, nám teďka tady přibude za chvilku světlo. Já se omlouvám, tyhle, takový špatný díl. Kamera je hrozná, normální kamera by to brala. Omlouvám se. Takže víte co, já teďka udělám za kamerou. Do dalšího dílu to tu prostě prozkoumám všechno. Všechno to tu prozkoumám a za kamerou to tu osvětlím, abyste mohli abyste mohli vidět. Byste mohli vidět do TT. Takže tohle to bude pro tenhle díl asi všechno zatím. Tak já jsem rád, jestli byste mi to když tak lajkli, nebo vůbec ne. Nemusíte, já jsem spíš připravený na kritiku, takže můžete kritizovat, jak budete chtít. Tady bych se teda určitě usídlil, si myslím, že se to určitě usídlíme tady. A zůstaneme tu, takže já si myslím, že to by pro tento díl mohlo být všechno. A tak kdyby samozřejmě mi to pište do komentářů všechno a mějte si tak čus.